Připomínáme si 70. výročí vylodění v Normandii spojeneckého v roce 1944 a rovněž 70. výročí bojů na Dukle v roce 1944. Představí se tady celá škála historické vojenské techniky. Tím nejvýznamnějším kusem je náš nejnovější přírůstek ve sbírce. Během 3 let se podařilo zrestaurovat kompletně sovětský těžký tank IS-122, což je pravděpodobně jediný plně provozu schopný tank tohoto typu v dnešní době na světě. Thank you.